Ahoj, tady Tomáš Řepka. Chtěl bych vyzvat tým Očka proti mému týmu na predpříští zápas, který se koná v Praze. Jo a pánové, tyhle ty medaile, to není náhoda. Takže vás rozpráším jak sněhuláky. Čau, mějte se. Co, kdože nás to chce vyzvat? Rozprášíme jak sněhuláky, jo. Já to miluju, tyhle machírky. Ještě tam ukazuje medaile, poháry, to tady mám taky pohár z fotbalu, no. To jsme se kec. Ach jo. Ty vole, to je Řepka. No tak, Očko do toho a bude to zajímavý. Doufám, že to pochopí, že to byla jenom sranda. No, já si vždycky zapomenu ty brýle.